Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Máme modrý den a to znamená jediné, že se přesuneme za astrologem na maják. Protože, což ta půvabná po nás chce, abychom jí pomohli si záchranu Wagnera, básníka, bestie. A k tomu nám dopomůže tady astrolog, který se chce udobřit se svou dcerou, slečnou půvabnou. Astrologu, nazdar, říct mu, že slečna půvabná potřebuje pomoc. Myslím, že jsem přišel na způsob, jak byste mohl získat od tvé dcery odpuštění. Co mám udělat? Jsem připravený udělat cokoliv, co je v mých silách. Je tady jeden mladý muž, no momentálně to není úplně muž. Abych to zkrátil, je v nebezpečí. Je uvězněn v horské pevnosti. A vaše dcera ho chce zachránit. Proč? No, říkala, že ho miluje. Takže kdybyste jeho pomohlo osvobodit, byl by to dobrý první krok. Oh, zajímavé. Pevnost je uzavřena a přísně střežena. Když jsem tam jednou byl v rámci archeologické expedice, nedopadlo to zrovna dvakrát dobře. Omylem jsme vyhodili do vzduchu severní průsmyk. Nebyla to ale naše chyba. Velký výbuch narušil naše výpočty. A takže on vyhodil do vzduchu ten průsmyk, díky čemuž nemohli odejít cikáni a díky čemuž... Aha, okej. Lord velitel vyhrožoval, že mě zabije. Sotva jsme odtamtud vyvázli živí. Ale už uplynulo mnoho let. Myslím, že bychom mohli pod hlavičkou univerzity připravit novou expedici. A pak se nám možná povede toho mladíka potají osvobodit. A ohledně té expedice, jak to vůbec zařídíme? Vždyť už tam ani nepracujete. Jsme členy vnitřního kruhu. I když se často rádi hádáme, dokážeme se také snadno usmířit. Stačí, abych jim ukázal, že jsem pokročil se svým bádáním a vezmou mě zpátky. A pokročil jste nějak? A ani ne. Cítím se uvnitř prázdný. A teď nedokážu myslet na nic jiného, než na svou dceru. Musíš mi pomoct. Jsi chytrý, mladý muž. Umíš psát? Ano. Napiš knihu. Nesmí být úplně špatná. Ale můžeš psát, o čem chceš. S mým váženým jménem na obalu by to mohlo klapnout. Shodou okolností mám jednu takovou napsanou knihu sebou. Jsem si ji napsal tak do zásoby, víte co, do foroty, aby... Kdybych náhodou měl dlouhou chvíli, tady čekal na modrý den, tak si měl co přečíst. Tak tady je ta kniha. Tak tady je má kniha. Pěkná titulní stránka. Dobrá. Zastav se za mnou příští týden. Povím ti, jak to dopadlo. Jako fakt? Nemůžeš tam teďka skočit rychle? Ne? Tak ne, no. Tak prej ne. Tak prej astrolog tam teďka skočit nemůže. Jo. No. Tak my se za ním zastavíme příští týden. Týden je za námi. Astrolog před námi a můžeme... No, nazdar, rybáři. A můžeme pokračovat. Tvou knihu jsem nečetl, ale všichni na univerzitě z ní byli nadšení. Možná až příliš. Nazvali ji závadem čerstvého vzduchu. A teď chtějí pokračování. Takže musíme napsat ještě jednu. Mimochodem, pokud bys něco napsal, rád to od tebe koupím. No a shodou okolností jsem mezi tím napsal další knihu, ještě lepší než tu první, samozřejmě, že jako druhý díl. A tohle bude ještě větší bestseller než ta předchozí. Tady je ta kniha. O, výborně, vypadá dobře. Na tu expedici se vydáme v cuku letu.
Takže příští týden? Takže jako příští týden? Asi příští týden. Akorát teda nevím, jak může mít někdo nedostatek modrých a červených bodíků. Protože těch opravdu nedostatek nemáte. Těch je více než dost. Za celou hru, nevím, nikdy jsme neměli, myslím, že nedostatek. Tak. Ještě zbývá jako za 450 modrých bodíků tady to lonsto nazbírat. Ne, za 550, OK. A jinak to máme všechno. Úplně si nejsem jistý, jestli to budu sbírat. Pravděpodobně ne. Dobrá, teď máme modrý den, teda předpokládám, že příští týden možná na tu expedici. Já nevím, já se zkusím zastavit ještě u slečny Půvabné. Jestli náhodou, až bude červený den, jestli náhodou bude s ní nějak pokročit, protože to je provázaný ten úkol. Ale předpokládám, že asi u astrologa se bude muset objevit zase příští týden, protože teď nám nic nenabízí. Tak se uvidíme příští týden. Možná jsem si měl připravit při editaci, což samozřejmě neudělám, protože na to buď to zapomenu, nebo budu moc línej, tady takhle napsáno o týden později. A pak zase o další týden později. A o třetí týden později. To by úplně odpovídalo. Tak pojď, astrologu, co pak na univerzitě říkali na můj bestseller? Nevím, o čem si psal, ale zcela mi obnovili moji profesuru. A dokonce jsem byl povýšen. A co je na to úplně nejlepší? Děkan, ano, Dean je děkan, prosím pěkně. Děkan podepsal dokumenty k expedici. Ale je tu ještě jeden problém. Potřebujeme, aby mě doprovodil někdo se šlechtickými doklady. Najít někoho by nebyl normálně problém, ale s ohledem na citlivost naší situace, měl bys to být rozhodně ty. Sežení si šlechtické doklady? Spoléhám na tebe. No, tak shodou okolností, já jsem ve stavu šlechtickém už nějakou dobu. Mám je sebou samozřejmě jako správný šlechtic, doklady vždycky mám v měšci zbalené pergamen do měšce asi ne, za pasem nebo kde. Dobře, všechno je připraveno. Pošlu pro svou dceru, připojí se k nám poblíž pevnosti. Hurá, konečně, zájme královskou expedici. Teď tam bude milion lidí a budu se přepínat mezi hlasama. To bude úžasný. Máme dokumenty z královské univerzity. Musíme navštívit staré archeologické naleziště. Můžete jít, ale musím dát lordu veliteli vidět, že jste tady. To není potřeba, statečný vojáku. Lecho spát, promluvíme. Děkuji, že mi pomáháte. Děkuji, obyme, že mi pomáháte. Kde Wagnera najdeme? Měl by být v táboře nedaleko cesty. A rovnou tady. Zdá se, že vojáci spí. Wagnere! Sečno Půvabná, takhle jste mě neměla vidět. To je v pořádku, vidím jen tvou vnitřní krásu. Buďte stichá. Jak tuhle co otevřeme? Mám pár paklíčů, měl jsem těžké dětství. Musíme ho schovat, poté ho tam tu dostaneme v jedné z beden. Wagnere, to je tak krásné jméno. Slečno Půvabná, mám tolik. Tady jsi. Všechno si zničil. Můj syn se měl stát slavným rytířem. A když jsem rytíře nepotřebovali, rozhodl se stát spisovatelem. Mostuda. To ty jsi zodpovědný za to, že průsmyk vyletěl do vzduchu. Je to všechno tvoje chyba. Není to moje chyba. Po velkém výbuchu jsme potřebovali nový výpočet. Myslím, že náš zlatý úhel nebyl tak přesný, takže... Výmluvy.
Vím, že se něco děje. Nejprve ta sůra, teď tvá expedice. Všichni jste zráci. A ty jsi pravděpodobně čarodějnice. Já jsem členem inkvizice. Pracuji v utajení. Mě klidně zabij. Ale jestli chceš... Jestli chceš, ale mou dceru propust. Otče, nemůžu odejít bez svého otce a bez toho mladíka. Mám na dvoře konexe. Můžu prostě jít, prosím? Na dvoře, já jsem králův strýc. A já jeho syn, Wagner. Zmlkni, přiznávám, že Wagner je z pochopitelných důvodů velkým zklamáním, ale tohle je moci na něj. Můžu to dokázat. Mám mateřské znamenko nalevo od svého ocasu. Mělo by být někde tady pod srstí. Víte co? Prostě vás dám všechny zabít. Žádná těla, žádný problém. Můžu pomoct těmi těly, lorde veliteli? Tak se zdá, že tohle je konec. Odpust mi, dcero. Nemůžu změnit, co jsem udělal, ale teď si pro mě vším. Otče! Tohle je nejlepší den mého života. Našla jsem svého otce a svou lásku. Wagnere, dovol mi, abych tě políbila. No, můj synu. Ano, otče. Jsem to já. Skoro si zabil vlastní dítě. Ale odpouštím ti. Nabízím ti dohodu. Stanu se rytířem a ty za to necháš ostatní jít. To zní fér. Ale co se týče tebe, staříku, ještě jsme spolu neskončili. Teď ale můžete všichni odejít. Wagnere! Nebuď smutná, brzy budeme spolu. Tady, vezmi si tenhle dárdelník, myslím, že patří tobě. Koupil jsem ho jménem svého otce. Chtěl jsem, aby to bylo překvapení. Nakonec se zdá, že všechno dobře dopadlo. To nevím, můj malý příteli. Myslím, že pořád máme dost problémů. Wagnere! Wagner je naživu a v bezpečí. Jdeme, otče. Chci, abys mi ukázal, kde žiješ. A ty, děkuji ti za všechno. Můžu pro tebe něco udělat? Ten náhrdelník. Potřebuji ho, abych se vrátil domů ke své lásce. Stá se, že už mi pomohl. Doufám, že pomůže také tobě. Tady, vezmi si ho. Mladíku, přece se mi povedlo získat ze svých starých věcí zlatý úhel. Je tvůj, tady ho máš. Děkuji. Vypadáš jako tvoje matka. Ale chytrá jsem jako ty. Tak určitě. No. To bylo hezké. To bylo hezké na závěr takhle mezi astrologem Wagnerem a slečnou Půvabnou. Jen je prostě škoda, že oni mají nějak blbě tam načasovaný ty dialogy, asi dva nebo tři tam prostě utekly. Nebo se vůbec překrývají, to je takový, to je škoda. Ale asi to nebylo úplně nic zásadního. To nejdůležitější tam všechno bylo. Šťastný to konec pro tyhle tři. A nás čeká ještě jedna věc, no teoreticky dvě, ale co se postav týče, čeká nás ještě jedna věc a tou je had. Hada budeme muset vychytat, odchytnout zelený den, který je zase za necelý týden, takže se uvidíme o týden později. Ranní ptáče, ten had, stojí tady, čeká na nás. A my pro něj máme dárek. Máme pro tebe zlaté jablko. Dej mi ho, jen ho líznu. Nechci zase nabít až tolik vědomostí. Chceš si taky líznout? A ok. A jasně. Ok, dobře. A teď už chápu ten poslední řádek rituálu. Konečně vím, co je srdcem pradávné kletby. Potřebuji temné srdce. Temné srdce. Inkvizitor mi o něm povídal. Vím, jak ho pro tebe získat. Okej. Vydržte, sakra. Flash! Teď jenom musíme doufat, že ho tam mám. Hmm.
Něco temného tam bude. Ale jestli to je srdce... srdce. Už běžím, hade. Už běžím. Mamo, mamo. Jsem si měl radši vzít druhý, kdyby mi tohle vypadlo, tak abych měl náhradní. Ještě temnější. Nebo vzít normální a nabarvit ho na černo. Mám pro tebe to srdce. Konečně, všechno je připraveno. Jen chviličku, počkej tady. Musím shromáždit své stoupence. Jak dlouho musím čekat? Gary. Aspoň hodinu. Možná dvě. Gary, to jsi ty? Co je to za blbou otázku? Samozřejmě, že já. Ani za nic bych si tohle, tenhle obřad nenechal ujít. Mohla by to být děsná prča. Víš, co se had chystá přivolat? Jo. Vlastně, co by jeho vnitřní hlas vím, koho by rád přivolal. Ale mám takové tušení, že výsledek bude poněkud jiný. A už se nemůžu dočkat. Tak počkáme. A jo, už je zpátky. Už má sebou své 2, 3, 4 stoupence. To je velký kult. Možná by mohli založit zahraniční nějakou odnož, větev. Dnes dostanu to, po čem jsem toužil celý svůj život. Jo, to je jako... Proklínám je všechny, zlouby svého vzteku, obětuji ho pro tebe. Zjev se mezi námi, žádám tě. Otče! Co? Pět strážných počká tady, další 4 půjdou. Krinda pána, to je parádní. Otče? Kde? Co? Černá magie. Teď vidím, že jsi to ty. Pamatuj si tvou tvář. Můj syn je mrtvý. Ty jsi stvoření temnoty. Uhořel se svou matkou. Dům na čarodějnickém kopci. Matka mě vyhodila z okna těsně předtím, než se nosníky zhroutily. Z vína si mi vyrobil malého koně. Říkal jsem mu Plamen. Synu, jsi to ty? Sete, jsem tvůj otec. Monsignore, jsme tady. Zmizel jste. Hopte se, jí hoši. Ne, stůjte. Nechte je jít. Vraťte se na ústředí. Ale... Dělejte. Synu, je to jako sen. Takže můžeme je také jít? Jistě, jděte. Jen tenhle okamžik dneska jste. Jo, radši bych měl také jít. Počkej, zdá se, že můj rituál byl nakonec úspěšný. Tady, můj nekonečný zápisník, je tvůj. Doufám, že ti pomůže vrátit se ke své milované. Díky. A vezmi si mé věčně hořící uhlí. Myslím, že už nebudu chtít nikoho upalovat. Děkuji vám, monsignore. Říkej mi, Edvarde. A co provedeme s těmi strážními? Viděli nás. Nejprve se musíme vrátit do města. To byl zvrat, ale starý Gary věděl. Jorek prohrál sásku. A já jsem o krok blíže ke své milované. No, my jsme o krok blíže ke své milované. A to znamená, my máme všechny předměty, které potřebujeme. Nekonečný zápisník, většině hořící uhlí, slanou vidličku, zlatý úhel, náhrdelník a zrcadlo pýchy. A to nám asi dává možnost vyrobit duchovní laser k zapnutí portálu. Okay. Jak vyrobíme duchovní laser? To je něco, co jsme se dozvěděli úplně v jedný z prvních epizod, ne? Takže se podíváme do našeho zápisníku. Vše potřebné najdeme na čarodějnickém vršku. Hele, to nikdo furt neuklidil tady, to je tady od začátku. Bordel, náš stánek zje prázdnotou, škoda. Tady máme piedestal, na které můžeme vyrobit
sud a zářič. Aha, jsme ani nemuseli jako vyrábět nic, to prostě bylo všechno připravené. Ale co dál? Ježiš, já jenom doufám, že tam neobjeví všechny postavy. Jak zapneš portál? Takže se chystáš odejít? Musím se vrátit domů ke své lásce. Teď jsem opravdu smutný. Budeš mi chybět. Ty mě také. Smutné. Teď si vzpomínám, tenhle portál není jen na cestování. Dokáže taky splnit sen, po čem toužíš. Splnit, po čem touží tvé srdce. Ahoj příteli, přišli jsme se rozloučit. Fakt tam budou všichni. Jak jste to věděli? No, byli jsme vykázáni z města. Dva bratři, jeden na královském dvoře, druhý vysoký kněz. To královské radě přišlo poněkud podezřelé. Šli jsme do krčmy a pak Lorence napadlo, že nejspíš budeš tady. Ale jsme odešli, zjistil jsem exkomunikovat polovinu města. Teď je jediným oficiálním kostelem ten vedle hřbitova. Můžete si ten kostel i se zahradou vzít, jestli chcete. Symboly začínají zářit. Jako fakt. Tita Harvard? Stěží se nám, podařilo uprchnout z města. Lord velitel využil veškerý svůj vliv, aby nás očernil. Abych byla upřímná, najít na nás něco nebylo zas tak obtížné. Město je v těchto dnech jeden velký chaos. Mrtví povstávají. Lord Inquisitor je obviněn z toho, že vede temný kult. Jsou to hrozné časy. Biskup exkomunikoval město. Říkal jsi o to. Na chvíli se ukryjeme v majáku. Možná se nám podaří nějakým způsobem skontaktovat s Wagnerem. Říkal jsem ti, že tady bude. Vidím, že máš v plánu nás opustit, můj příteli. Ano, monsignore. To je zlé. Velmi zlé. Kletba nabírá na síle. Nedokážeme jí zastavit. Možná je příliš pozdě. Měl bych z toho mít radost, ale nemám. Usadíme se tady a zrenovujeme náš starý dům. Tohle místo je posvátné a chráněné před kletbou. Přesto nás čeká úžasná doba. Všechno se změní. Pomodlím se za naší bezpečnost. Funguje, konečně jsem. Mé přání se splnilo. Budu se svou láskou. Oj, miláčku. Má lásko. Blup. Počkej chvilku, to je jako ono? Kde je zombie apokalypsa? Invaze ze severu. Cestování na lodi s obchodníkem, kruci město, nikdo nám nikdy město ani neukázal. Jsem zklamaný. To je zkrátka banda hamičných kapitalistických prasat. Určitě udělej hromadu DLC, aby z toho vytřískali další peníze. Máš pravdu, kamaráde, pojď, dáme si pivo. Pro mě mrkvové martiny. I a. Ha. OK. Nikita Kulaga, game design a story. Sviatoslav Šerkasov. Lead artist Alexander Minichev. Tak to je vše, přátelé. A jo. Steve Breslin, to znám to jméno. Steve Breslin, co někde slyšel, sakra. Nevím, Graveyard Keeper, to je všechno. Hrobař se nám setkal znovu se svou láskou a ona se ale dostala k němu. A to znamená teda, že pokud tedy on po tom, co zemřel, se dostal sem, tak ona zemřela a dostala se sem. A teď otázka, jestli on jí zabil tím, že vyvolal ten portál? Jestli tedy způsobil její smrt, anebo
ona zemřela třeba někdy a čekala v něčem, v nějakým mezi něčem prostoru, čase a on otevřel portál a ona se tam objevila? Spíše zajímavější to, že on jí vlastně zabil. Že tím, jak otevřel portál, jí přilákal a... OK. Hezké kázání. No, tak to je Graveyard Keeper. Na závěr asi by se možná hodilo nějaké zhodnocení. Příběh to má hezký. Konec není špatný. Konce jsou vždycky těžký. Napsat dobrý konec nebo udělat dobrý konec je vždycky asi to nejtěžší na celém nějakým díle, ať už literárním nebo filmovým. Proto většina stojí za prd. Že to je to nejtěžší na celém tom příběhu vždycky. A tady jako není to špatný. Tak co jak to mohli udělat? Mohli to udělat, že prostě odešel a čau, anebo tak tímhle způsobem, nebo že to byl všechno sen, což je takový největší klišé a trop, že to už se nedá prostě používat pořádně ani. Takže tohle bylo docela asi fajn z těch daných možností, možná jakým, nebo takovým, jakým způsobem se to vyvíjelo. Hra jako taková, jo, dobrý. Hezky se to hraje, dobře je to promyšlený. Jediný, co mě opravdu asi na tom vadí, na tomhle, jestli tomu říkat žánr, protože Stardew Valley je podobný, ale Stardew Valley, já nevím, jestli tam je nějaký jakoby konečný příběh, jo? Tady jsme to dokončili a asi konec, jo? Už se tam nedá jako zpátky nějak vrátit a hrát to znova. Nebo pokračovat do nekonečna v hraní. Možná jo, těžko říct, ale Stardew Valley je myslím, že nekonečný, nebo není? Netuším. Ale tenhle ten typ her prostě to je... Jo, to trvá strašně dlouho. Je to šílený, jak kolik času herního z toho člověk jako vytříská. Na jednu stranu je to dobrý, že prostě ta hra není úplně nějak extrémně drahá a dostane to z toho neskutečný množství času, takže jakoby poměr peníze, který zaplatíte, herního času, který z toho dostanete, super. Na druhou stranu si myslím, že v dnešní záplavě her, kdy toho vychází tolik, že člověk nemá prostě šanci a čas hrát všechno, co by třeba i chtěl, tak takováhle hra by si možná zasloužila udělat trošku kratší, rychlejší. A nevím, no. Je dost možná, že by oslovila víc lidí. Každopádně Graveyard je fajn, je dobrý. Udělali tam dost změn v rámci toho, protože když si vezmeme od začátku, tam třeba zombíci samozřejmě nebyli, že jo? Nebo ani to místo pro meditaci. Bez toho místa pro meditaci bych teďka jako asi si vytrhal zbytky vlasů, co mám a vlastně to bylo hrozný čekat vždycky týden na něco. A co bych té hře jako úplně nejvíc vytknul a co mě nejvíc štvalo, je ta až příliš velká volnost. Většinou se vytýká hrám, že nemají volnost, že jo? Ale tady bych tomu vytkl naopak až příliš velkou volnost v tom smyslu, že vy si v podstatě to můžete hrát jak chcete, což je fajn, ale na druhou stranu, jakmile začnete plnit nějaký úkoly, tak to prostě můžete plnit do té doby, dokud se nezaseknete, respektive ta hra se nezasekne a vy nevíte proč, jak, protože vám to nějak neřekne a buď to zjistíte stylem pokus omyl nebo chyba omyl a nebo se musíte podívat do nějaký Wikipedie, proč jste se, kde jste se, jak jste se zasekli a kde máte dál pokračovat. A je to taky jako nevyvážený. By bylo fajn, kdyby ten příběh, protože to má silný příběh, tak proč, aby to jelo vyrovnaně nějak, teď jsme vlastně byli strašně pozadu s astrologem a doháněli jsme tak dva, tři questy jako. A to ještě nepočítám ani předtím, že jo, jak jsme se zasekli s tou slečnou půvabnou a tohle z toho. V tomhle vidím jako velký negativum té hry. Jasně, vy si to můžete nějak jako by přizpůsobit, ale to nevíte, když to hrajete třeba poprvé, že to tam takhle bude nebo nebude, nebo že si musíte ty postavy postupně obcházet. Je to, já to vidím jako velké mínus. Přesto to hodnotím hodně dobře, super, za mě fajn.
Graveyard Keeper je dobrý. Teď otázka třeba ještě, jak se bavili nakonec Oslík s Garym DLCčka. Má cenu do toho dělat nějaký DLCčko? Má cenu do toho dělat DLCčko? Víte jaký? Nebo cenu? Nemá. Příběh je uzavřený, můžeme ukončit, čau. Můžeme udělat DLC, který by dávalo smysl v té hře? Ano, můžeme. Jaký? Podobně jak to udělalo Kingdom Two Crowns, tedy místní co-op. Pro dva hráče, nebo možná i online klidně, proč ne, to už je zase trošku těžší, ale místní co-op pro dva hráče. Jeden bude hrát za hrobaře a jeden bude hrát za hrobařovu ženu. A příběh jako neskončil, že jo? Příběh pokračuje, příběh může pokračovat, příběh vždycky pokračuje. Příběh končí v podstatě smrtí a to ani tady nekončí smrtí, protože oba umřeli a jsou naživu a hlavně hrobař je nesmrtelný, takže příběh smrtí nekončí, ale biskup všechny exkomunikoval, Lord Velitel očernil astrologa se slečnou půvabnou, Inquisitor je obviněn z vedení kultu. Tam je příběhu, který by se dali dál rozebírat a dál nějakým způsobem všechno ještě dál v tom pokračovat. O město si odhalit třeba klidně. Prostor pro DLC tu je. A musím říct, že bych se mu možná asi ani jako nebránil. Hlavně kvůli tomu příběhu. Pokud se poučí ze svých chyb a dost věcí, dost chyb se už poučili, tak DLCčku nějakému bych se nebránil. Určitě by to bylo super. Možná nebo druhý díl, ono záleží, jestli ten engine podporuje nějaký kop nebo něco, nebo jestli to budu muset překopat, nebo co já vím. Každopádně. Graveyard Keeper, jak tady vám ukazuje Gary, nebo nějaký kostlivec, palec nahoru. Super hra. Tohle je tak tedy poslední díl z téhle série. Možná třeba, jestli bude nějaké DLC, tak se k tomu vrátíme někdy zase. Uvidíme, ale pro dnešek a pro tuhle sérii je to všechno. Já tak všem, kteří tuhle sérii sledovali až do konce a vydrželi, moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali. Díky, že jste byli součástí. Díky za komentáře a my se uvidíme zase někdy příště, ať už u Graveyard Keeperu a případného DLC, anebo u nějaké jiné hry. Tak čau.